Vypij krabici mléka. Au! Kolika? Ten bys. Já jsem to rychle stopky. Tři, dva, jedna, teď. I wake up, flex, I'm down. Čau, vítám vás u novýho videa a máš na to 15 sekund, to je název videa. Zdravím Venice, Verču a Jamala, ahoj. Dneska se budeme, rozdělíme se na týmy, ale pojedeme naše známý kámenušky, který pro vás známý není, protože jste ho vlastně ještě neviděli. No každopádně, hele, zahrajeme si kámenušky a ten, kdo vyhraje, ne hele, ten, kdo vyhraje, tak si vybere toho, jo, jas, ten, kdo vyhraje, tak si vybere toho, kdo s ním bude. Kámenušky, papír, teď. Nic. Kámenušky, papír, teď! Jamal to hrál? Jo. Kámenušky, papír, teď! Tak jo. Vybíráš si, s kým chceš být. A já vybírám, taky vyhrál. No, ne, ty jsi vyhrála, on prohrál. Ty jsi vyhrál, on prohrál. Ty jsi vyhrál jako jediná, takže si vybereš jednoho a ty dva koho nebudeš. Jo, okay. Tak jo. Tak pojď. Hodím Jamal. Udělej pět kolínek. Pět kolínek. Tři, dva, jedna, teď. Díky. Jesu, yes. Dobrá práce. Yes. Tak to bylo celý zem. Tak to bylo srna hodně jízy úkol. No to bylo, no, tak vzhledem tomu, že viděl, kde je balon, že jo? Já jsem neviděl, já jsem se jenom rozběh hledat ne, balon. No dobře, tak kdo jde další teda, to bylo hodně rychlý. No. Dones Ivanovu hlavu. 3, 2, 1, teď. Kde je Ivan? A kde je sakra? Mám to. Stop! 18 sekund! 18 sekund! Vystihle! 18 sekund, ty takže my nemáme bod. Tak já nevěděla, kde tam je, že jo, schovaný. No, mě je za hej, ale tohle už bylo docela složitý úkol. Složitý. No, jako, že, no jako Donis, jakože, abys to stihla, jako nejsi složitý, ale stihnout to těch 15 sekund. No jako to jo, no. Tak ty si ukáž ty, jak jsi na to. Ale dobrý. Ty 15 sekund. Doufám, že to nedáš teď. Tak jo. Okay. Ne! Nejhorší skvělý úkol jsem v videu. Ha, dej si sprchu. Oh yeah. 15 sekund, 3, 2, 1, teď. Tak. Hlídejte čas, prosím. Yes, kameru, yes, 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 yes. Ty jsi mokrej, ale debil, hej. When my friends go, do it simple. When the end's low, switch the tempo. 14.94. Tak jo, teďka za tým Venice a Verča. Verčaš. To nevystříjí. Takže můj úkol, který musím stihnout do 15 sekund, je... Takže... Ukáž posledních 15 fotek z tvé galerie. Ta-da-da. Už? Aha. Počkej, ty vole, doufám, že tam není nic trapného. Dobrý. Jedna... Aha, to nejsou fotky, jsou videa. Oblíbené. Ne, to... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, děláte p***le. Hlavně to byly videa, že jo? To byly hlavně videa, že jo? Já jsem viděla, jestli to platí nebo neplatí, takže... Počkej, je fotky? Fotky, fotky, no. Fotky, yes. Fotky. Hej, bábor. Jak, fotky, vole. Ty vole, to bylo 15 sekund 15 fotek a já jsem otevřela galerii a tam byly i videa. Takže jsem nevěděla, jestli to bude platný. Tak jsem se tam vylezla a chtěla jsem najít nějakou galerii, kde budou jenom fotky. Jenže první galerii, nebo album, kde byly jenom fotky, tak tam bylo jenom 5. 2000 years later. Tak proto jsem to nestihla, tak já jenom chci obecně, myslím si, že tak jako gramlava, že nedokážu jako 15 krát udělat s tobou tohle. Takže kolik je to teďka? 2-0. 2-0, my máme 0. Já teda věřila jsem, no, jej, já jsem se snažila to tady. Já nemám vytříděny fotky. Další. Let's go, můžu? Vyšplhej na strom. 3, 2, 1, teď. Šer, to je. Aspoň trochu. No, dobrý, asi dobrý, ne? Zpátky. Nemusí zpátky, řekl jsem vyšplej na strom, ne, vyšplej a vrát se zpátky. To je pravda trošku. To je špatně teď, protože já jsem běžela zpátky s tou hlavou, ale protože ty, ale ty jsi měla dones hlavu Ivana, že jo? Jo, aha. Takže dobrý, že máme hezky. Počkej, protože my jsme řekli vyšplej na strom a Joval se rozbilo, takhle to skočil, ty vole, takže to nevyšplo, ale skočil. Hele, lidi, uděláme to takhle, rozhodněte vy v komentářích, jestli máme bod nebo nemáme bod. Napište Jamal šplhal nebo Jamal nešplhal. Jamal šplhal nebo nešplhal, přesně tak. Další, prosím. Vyměň si s jakýmkoliv spoluhráčem boty. 3, 2, 1, teď. Spražu. Ale to tady... Jo, ty musíš moje, ne? Aaaa, ty hodra. Dobrý,
Dobrý. 10 sekund, 54 sekund. Oh yeah, mám tady první bod. Ty jsi neměl ponožky v tenisách? Já jsem měla zase sprchy, že jo? Ty si to nemícháš vůbec. To nejde. Udělej míchané vejce. 3, 2, 1, teď. Rychle, rychle, rychle. Sakra. Teda pomalu, pomalu, pomalu. Dobrle, jenom. Nestíháš, nestíháš. Míchané vejce. Jsou zamíchaný. Ne, to neplatí. Jsou zamíchaný. Smažený míchaný vejce. Míchaný. Ale tam nebylo, jenom míchaný, jsou smíchaný. Protože když jsem řekla vaječina, tak jsem viděl, co to je, tak tam řekla míchaný vejce. Jsou smíchaný. Blbý. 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 Takže v podstatě kolik to je? Máme dva, vy tři? Jakože jo. Super, ty. Počkej, jakože když pro... Cože? Proč dva? Kdo má dva? My? Ne. Máte jeden, ty máme vole. Máme jeden. Já jsem zdaň, jakože za to, když vám to nedají, my máme dva. Ne, ne, to už byste ráno prohráli, že se budu úplně... Odlice umyslím. Tak odlice. 3, 2, 1, teď! Odlice a umí si hlavu. Fuj, já se nechci odličit do p***a, tady nemám make-up. Neeee. Já se odličuju hodinu, panebože, to je jasný, že nestíme za 15 sekund se odličit. Jej, jsi si to nedal. Ale rtěnku jsem dala. Já jsem se hlavně ani nechtěla upřímně odličit, tak to? Vypij krabici mléka. 3, 2, 1, teď. Pojď. Budu to zkoušet. Jo, dělej. To se asi zblázni. Dělej. Kde je to mlíko? Ne, to nemám. On se ani nesnaží. Tak protože na to se nebudu snažit, když vím, že to nemám šanci. Kurva, Jamal. Hej, Jamal, dostaneš minusový body, když jsme spolu. Já vůbec nevím. Tak chceš to, chceš to vypít. Snažím se, fakt to stihnu. Fakt to stihnu. To Lukáš, je to bude kapka. Ani kapička, Jamal, ani kapička. Polika, dobrý. Polika. Super. Chválen. Hele, snažil jsem se, fakt. To bylo docela dost, ty vole. Fakt? Jako docela. Ale hlavně to bylo už úplně mimo čas, takže to v podstatě... Ne, no, ne, to bylo těsně. Těsně, strašně těsně. No to nebylo tolik, že jo? No to bylo. No to bylo mnohem víc. No jasně, že jo, tak 100% to... Jasně, já bych, to nebylo teďka, ale bylo! Tady to bylo víc, no jasně, že jo. Počkej, kolik to je vlastně teďka? Já furt, či jedna. Čas, kdo má čas? Já. Natoč story s každým nás a před nás. A před ná, a před co, cože? A představ nás posledníckama, které nás musíš vymyslet. Přes dívka. Čau, tohle to je mlíko, tohle to je smradlavá noha a bílý tričko. Jo, to si jela, ale. Jo, je to, že jo, bylo tam 14.59 třeba, jakoby, nebo 58, to nestoplo, já jsem to koukal. Smradlavá. Proč to byla smradlavá noha? Ne, protože jsem si říkala, že neměl ty ponožky, že to je takový takový to. Mlíko, zdraví mlíko, no a bílý tričko. 3, 2. Teď je prážda, ne? Jo, no. Přidala jsi to? Uložila jsem to. Dobrý. Takže to vlastně splnila. Ne, já bych to nechala tak. Je okay, budem na ní hodný. Jo, vlastně se ještě nepočítal. Dej pusu na obě líčka všem spoluhráčům. Máte někdo stopky? 3, 2, 1, teď. Všem spoluhráčům jenom já jsem spoluhráč. A jo, spoluhráčku! Dělej, nesmíháš! Ale všem spoluhráčům. Počkej, ale já ne, to jsou spoluhráčům. Spoluhráčům. No, jo, jakože no, to je jedno, já jsem, no, v klidu, asi jsem to každopádně. Jo. Já jsem se v minusových bodů, kdyby si líbali. Ne, to bylo ale to myšlení jako na všechny, že jsem strašně chtěl, abys mě zlíbal. Dál, teď. Další, prosím, vyležtí stůl na zahradě. Teď, no. Ty vole. A tak mají to zapečtí. To stihneš. Já ještě jsem přižel nějaký svátky, jo? Musím. No, nesihla. Není vyleštěné. Ty vole, tak jídleš mouhy tady. Pánové. Já jsem říkal o něco nepodvádění, nebo... Ale to nebyl podvod. Yes, bába zase podvádí klasicky, mimo si půjčovala peníze. Tak můžeme diskutovat o tom, co znamená vyleštěný. Zbavila jsem to šmuch. No právě žádný těch šmuch ne. Koukej, tohle. I tohle můžu rozhodnout. To nejde. Yes, tohle můžu rozhodnout diváci. Ale lidi, rozhodněte... Hele, rozhodněte vy, jestli je to vyleštěný stůl nebo není. Jestli je ten úkol splněný. Takže vyleštěný stůl, lomeno, nevyleštěný stůl. Jedno z toho vyberte a napište do komentářů. Vyleštěný stůl. Vyleštěný. Jo. A nebo tam taky můžete napsat bordele govado.
Takže teďka máme bonusové úkoly. To znamená, že každý z nás si teďka napíše a vymyslí svůj vlastní spicy úkol pro druhého. A mě teďka napadlo. Ne pro druhého, napíše ho a hodí se a může si klidně vylosovat no, i svůj. A neuděláme to spíše tak, že ne, tak jako dělat... já bych ti udělal úkol, který no, já nebudu dobře, dělat. Dobře, tak jo, tak fajn. Ale to bylo taky, že dobře. Když padne na tebe, tak ho to musíš udělat. Dobře. Tak jo. Jo, jo, už vím. A už mám. Sjez celý tvaroh. 3 2 1 teď. Rychle. Utíkej, dětku. Za 15 sekund asi 250 gramů za... Yes, to. Yes! Nebudu! Nebudu! Kurva, džava! Co? Proč? To jsou minusový body, to jsou těžce minusový body! K***a, Jamale, ty magure! Tvarok není drahej, ne? Ne, ale nechceš mít postříkaný kaloty od toho tvaroku, ty vole. Aha, ještě, že to nemáme, já to bych no. Hlavně brejně, to je jedno, ty vole. Tak máme za sebou teda první úkol, který dopadl trošku nezbedně, bych řekla. Nezbedně, já ti samozřejmě držím palce, protože jsem spolu v týmu. Můžu? Můžeš, pojď, Bobby. Už to je to moje. A co tam je? Začneš opět s dvěma vajíčkama. Oh shit. Tak ale tak čekejte. 3, 2, 1, teď, jej, vybela ti. No jo, tak ona vystartovala jak blázen to. Jo, pojď to zvládne, yeah, nemáš na to, mám já jsem to nechal stopky. Neeee! Další, rychle! Proč to mám zase na botě? Já to. Já to uklidím. Taky. Hej, já jsem v tomhle videu, jsem úplně v prdě, ty vole. No, protože mám špinavý kalhoty, špinavý boty teďka. Ten si vezmi, ten tak jo, tak jo. Ty poprvé, co jsi se zachoval fair, ty jo. Co ke? Hej, teď jsem fakt překvapená. Tak prolhaná, hej, to není možný. To není možný, hej, ty jsi totálně prolhaná. Hej, to si děláte, udělej 4 kontrolace dopředu. 3, 2, 1, teď. Pusti. Se rozpadne. Ten je dozadu, ten se nepočítá. Dobrý. Dobrý. Ty neumíš normálně kontrolovat, no. To se učí na základce těláku. Ale ne na tohle povrchu. Ne, ale já jsem zaváhal, protože já jsem říkal, já jsem ho chtěl udělat tady a já opět říkám, hej, udělám ho tady. A opět jsem říkal, ty k***i, co tam tady o to dole. Tak říkám, druhá varianta. No, já to tady. A tady to bylo tvrdý prostě. Hele, bylo to dobrý, ale nestihl jsi to. No, nebylo to. Jsi zklamaný. Pablo. Chápu, ostříkanej. Já to třeba celote. Tak jo? Pojď vám očí. Víc schody k posteli, dolů, nahoru, ale s zadkem může... se musíš dotknout každého schodu, cože? Yes, ale můžeš buď nahoru nebo dolů, to je na tobě, jo? Takhle? Yes. Rychle. Au! Šup, ještě, pojď. Kou, máš ty stopky? No, konec, nestihla to. Stihla jsem. Já jsem to stopnul, ještě neměl na posledním. Au. To docela bolelo, ale dala jsem to, že jo? Nekecej. No to kdo si děláš srandu? No to vůbec. Bohužel. Nepodvádíme, jsme fair. Jako to je pravda. No hele, na to Venice není zvyklá. Ale to vůbec není pravda, když... teda pravda, to vůbec není fair, když já se snažím a fakt jako jedu bomby. Jamal tam na tebe stříká, místo toho by jedu ten tvarok. A prostě to není fair, no. Co nás já jsem se snažil s tvarok, ale tak neuděláš to. Jak slouží! Chytí se za zábradlí a pětkrát se přitáhni. 3, 2, 1, teď. To je zábradlí, nebo? Ten krázo... Ježiš, to mi stává. Kolik je? 5. Kolik? Ještě jeden tichý pět. Ne, měl jich 5. Měl jich pět. Tak. Nestihl. Stihl, to mi 9 sekund. Tak ale... A mama obrej! By the way, kde jste tam dával? Ty bys to stihl, ty vole. Ty bys to dala? Ani hovno. Já doufám, že to dostaneš ty. Lehni si na břicho a postav se na nohy. Spust tři kliky. Co? Cože? Bez pomoci rukou. Lehni si na břicho, postav se na nohy. Bez pomoci rukou. A tři kliky. A potom ještě dej tři kliky. Lehni. Jo, na olympiádě. Jak jako by... Jak lehni bez pomoci rukou. Dobrý, ne, lehni si na břicho. No, a co teď? Lehni si bez pomoci rukou.
No, a teď... Ne, či kliky. Co? Yes! Kolik? 12. Ty vole! Ej, dobře ty! Já vás nevěděla, jak se postavit. Dobře ty, super. Hezky, pěkně, hezky. A vůbec nevíme, kolik jsou vodné. Ty kliky no, třeba to, když jsme tam já myslím si, že to asi třeba... Já si myslím, že to je remíza teďka jeden bod. Ha, ty hráme s remízou. Já si taky myslím, že já si myslím, že jo. Nikdy. Mně se taky zdá, že jo. Tak to dej ty remízo. A jo, vlastně. Jsem byl pod tlakem. Ty už je tři kotouly dozadu. Tři, dva, jedna, teď. Utíkám echo. To jsem tam psal já tohle. To právě... umíš, to by nejdou dopředu. Ale umím jít dopředu, ale ne na tvrdým povrchu. A dozadu na tvrdým dáš. Ne, to mi nevadí, protože jak jdeš dopředu, tak tam jdeš přes hlavu, tak to mě není příjemný. Ale mě dopředu jdeš z větší vejšky. Já jsem chtěl říct, jak jsem četl, že jsem měl ty tři kotouly, tak já jsem kvůli tomu úplně říkal, hej, jsem byl zaskočený, protože jsem tam psal dozadu. Tak jsem si uvědomil, že jsem to nenapsal já. No, jsem psala já. No. Co? Dobře, tak další, prosím. Nebolí já jakož to poslední. Můžeš to srovnat, ale, můžeš to srovnat. Ale pojď jako. Ale když to dáš, tak je rozhodující. Lehni si na křeslo v poschodí a vrať se na koberec v obýváku. Dobře. 3, 2, 1, teď. A to co chvíli, kdo? Lehni si... Rychle. Jsi se to lehnal, nejsem být. A co mám dělat s tím kobercem? Musel se z něho dostat dřív, než bylo 15, ale nedal jsi to. A ještě si kazí svět. Tady se všechno zboří za dnešek. Lednička. To je vždycky, když se tady jedou videa, tak se to zdemoluje. A my jsme jako, myslíš, fakt prohráli, jo? Jo, určitě. No jako teoreticky ne, že jo? Oni to ještě můžou otočit lidi. Protože kdyby ten náš... No, jenom zrovna. Teď vůbec nevíte, kdo kolik měl. No, jasně. Hej, co děláš? Vůbec ne. Vyhráli jsme my. Vyhráli jste vy, ale vy to pořád můžete otočit na to, že to byla minimálně remíza. Jako protože bylo pár jako ne. Maximálně, ale. Byly tam takové nějaké jako fikce trošku. Já si myslím, že byly totiž nějaký úkoly, kdy jsme si nebyli jistí, jestli to vyhrál nebo nevyhrál. Jako to bylo, no. Uvidíme. Uvidíme. Končíme. Doufáme, že se vám video líbilo, co nám vždycky mají dávat. Lajky, odběry. Tak, přesně tak. Ale kdyby tam náhodou ještě nebylo 100 000 a vydali jsme to třeba dřív, tak klikněte na odběr. Prosím. A já. Prosím, abych ho hodně chtěl těch 100 000. A kdybych je měl, tak bych byl moc šťastný. Tak kdybyste tam dali, tak budete rádi. Oh. Tak děkujem. Pa. Čau. Peace, jo. Ahoj. Oh yeah. Dobrý. Ale když tam přidáme spoustu hudby.